Takže já vás tady zdravím a vítám vás u nového videa z Mafia 2. Minule jsme skončili, myslím... jak jsme to skončili? Já jsem to vypnul trošku špatně, já jsem to vypnul totiž uprostřed filmu, za to se omlouvám. Já jsem totiž omylem kliknul na F9, čím zapínám vlastně Fraps a vypl jsem to. No ale já jsem to stejně musel vypnout, takže... to vyjde na stejno. Minule jsme se teda skončili uprostřed toho filmu, jak už jsem řekl, a je to, myslím, předtím, než pojedeme do toho bordelu. Pokračuje přijdu, já jsem si zamyslel nad něčím úplně jiným. Třeba nad tím, že si dám skleničku výborného nápoje Coca-Coli. Fuj, já jsem nadechl těch bublinek skákajících, fuj. Co to? Aha, no. Tak moment. Ale ne, to jsme přece viděli minule. Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a... Víte co, já to prostě teď vypnu a objevíme se u toho, až budeme u Joea, nebo... No, až budeme u toho Joea. Takže, zatím. Já jsem jenom musel vykrást ten tohle soupeřím a teď už jenom Joeovi. Tak se mi to ještě trošku laguje, takže omluvte mi o moje lagy. To nějak, že ten začátek se vždycky laguje, když zapnu ten Fraps, no, tak... Můžu všem stáhnout nějaký takový ten natáčecí program, který prej nelaguje podle všeho, ale já si říkám, že to je blbost, protože ono to vlastně lagovat musí vždycky, protože máme že který třeba Jokerově to většinou vůbec nelaguje, ale už má se nižší počítač. Já jsem byl šťastný, když mi to bude rozfacha Mafii 2, jako, ale tak jako, potom jsem zjistil, že mi to rozfacha třeba bude detailant. Ale já si to můžu vlastně zničit jak chci, protože mě se to zaprvé tohle si auta dodatkový, ty se mi tam dodají. Sráč. Buzera nasrali. Tak kousek bych nedošel. Tak jo. No, jsem James Bond, vole. To jsem si i stejný oblek. Abyste neřekli, že to pořád není. Je s ním na výběr teda fakt pěkný oblek, červený. Ale černý, takový vínový a ještě černý. Ale aby se neřekl, jak jsem si vzal zase ten modrej. Jako byl na začátku, teda na konci minulého dílu. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobrý matroš. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, co to, sakra? Ono se seklo obraz. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Hej, Vito, chceš řídit? Já už měl pár panáků.
Tak co, Joey, řekl jsi mu, kam jedeme? Ne, jen ví, že to bude překvapení. Jo, to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřál. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Čekal dost dlouho, ještě vydrží. Řekneme mu to až v autě. Tak jo, už mi to řekněte. Tak jo, jedem vy to. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Auto je hrozně vanhodné, ale oproti tomu hotratovi. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybělo? Svoboda. Jo, ale kromě toho. Avšak víš, klas ženský baseball, takový ti věc. Psi ho zývá. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Jeeej! Hele, nezníš moc nadšeně, Vito. No tak, ale já jo, mi, já jo. V letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli jsi zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. To se nedá zapnout, to je jako naučit si na kole. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je, někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Víš, ty vole, že jezdíš jak moje babička? O co ti jde? Ty krávo, to jsou lagy, ty krávo. To není možné tohle. Moment. To mělo být lepší. No ty vole, no tak to jsem si pomohl jak svině. Co to s tím je, ty vole, dneska? Jo, už se to trošku rozjelo. Pořád to je nějak sračkojně zasekaný. No, co se dá dělat? Já se na to za chvíličku zvyknu. Víš, co mi to je, ty vole? Teď jsem zabil člověka. Chceš kurva slepej? Tože fakt? Sorry. Náhodný občané s autem, který bylo převrácen. Z ty bíčky jebe tak trošku. Prdele s nima. Tak. Jo, slyšeli jsme, že Alberto a ten buzerant Luka byl do rodiny zapravil. Ale neměli jsme tušení, že chtějí takový balík. Za tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, protože, víš, prostě nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Jo. Ne, hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož seš jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Ty vole, Frank je fakt klasa. A víš, co je nejlepší?
Jeden ze senátorů v radě přišel o všechny při zázení na chodíčky. Do prdele. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Jiný slovo říct neumíš. Jdi do prdele, ty skorvený bozrat. Omlouvám se, dámy, budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Ví to. Jo, tak jdem. Hej, vstávej, Joe. Jdu domů. Dobrou noc, kurvi. Chudák. Hej, kde mám sakra káru? Nějaká kurva mi ukradla. Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Ty na ní čumí si vožralo. Hej, kdo by se bral klíče? Kdy to bude řídit? Je z nás nejmíň namrdaný. Ale jsem byl samrdaný, vole. Ale vůbec, vole. Jo, hele, Joe, příště víc kuntmíň chlastu. Zrovna, ne, trvá jen to. Že se tak nám rnce dobře špíhá. Tak, tohle už bude všechno. Hrozně se mi to laguje, takže omluvte to. Za to tak v tom videu nebude tolik vidět. No a uvidíme se teda v dalším videu, možná z Mafie 2, možná z Minecraftu, možná třeba i z The Sims. Klidně, proč by ne? Proč bych nemohl natočit The Sims? Tak jo, tak každopádně se u vás těším u jeho dalšího videa. Tak, čau.